To je vlastně uherně ze Brýna, si říkal, tohle je velkokvěta. A ona vypadá jak ty donuts, takový ty koblíčky, že jo. A když jsou čerstvý, jsou světlejší, pak už jsou tmavší a pak to zasychá. Tady se otvírají další, ty jsou ještě nejmavší. Jsou to docela obrovský květy a vidíš, jako má střívu, co jich tady je všude. Jo. Nikdy se nedají postihnout z jedné strany, protože rostou na všechny strany. To je to celý léto, tohle už je závěr, ale bez takých ještě dost. No. Tohle je taky ptáků, jistě, to je. To jsem si pořídil v roce 88. Tohle. Takže kolik to je? 21 let. V 88. roce jsem si ji přivez v Krosně z Krkonoš. A furt se ještě vejde na parapet.